Ale skok asi nebyl zlý. Dala jsem 2,5. Skokli. Ale i tak, i kdybych nedala, tak nejsi tak rychlá. Ale nám nešlo o to, aby jsme to dali na čisto. Ale jinak to Já jsem úplně nadšená. My jsme překročili. Rivon to chce hrát! Zdržuje! Jsme překročili vůbec naše očekávání. Jsme splnili na 100%. Když mě pozorně sledovala a říkala, jestli se to dala takhle. Jo. My jsme chtěli dát skokaňá. Tak po druhý bychom ho dali asi líp, ale tady. Ale potom, když se dobili do práce, tak jo. Bylo to dobrý, protože nám to bylo úplně ukradený. Krát. Výborně! Jedu. No, Konečně to začíná k něčemu vypadat. way now.